jsou páteří každé armády. V jejich garážích potkáte pandur a další těžkou techniku. O koho se jedná? O 42. mechanizovaný prapor. Sídlí příznačně v Táboře, ve městě, ze kterého už Husité udělali téměř nedobytnou pevnost. Druhý mechanizovaný prapor se skládá z bojové části, kde hlavní páteří tři mechanizované roty a minometná baterie. Dále jsou tu prvky bojového zabezpečení. K tomu má prapor k dispozici jak jednotku odstřelovačů, tak průzkumnou jednotku a jednotku podpory ve stylu ženistů a chemiků. Na mechanizovaném praporu slouží přes 600 osob a netýká se to pouze regionů, máme zde lidi napříč celou Českou republikou. Hlavním posláním mechanizované roty je připravovat se na plnění různých druhů taktických činností, a ať už ofenzivního nebo defenzivního rázu, případně stabilizačních operací, spojených například samozřejmě s obnovou a reorganizací určitého území. Já jsem tady začínal jako řidič a potom jsem zjistil, že se uvolnilo místo právě chemika, takže jsem začínal úplně dole jako chemik a dostal jsem se až na velitele družstva. Lidi, kteří by měli sloužit u mechanizovaného praporu, by samozřejmě musí mít nějaké charakterové vlastnosti. A nejvíc samozřejmě cení čestnost, odvaha. A je to i z toho důvodu, že samozřejmě tady pracujeme v buddy týmu. A to znamená tedy, že já pomůžu tobě, ty pomůžeš mě. A je nutnost, aby se ty lidi na sebe mohli spolehnout. Já jsem první co, tak jsem sloužil v Bechyni. A teď 6 let už sloužím v Táboře, s tím, že v Táboře bych chtěl zůstat, protože se mi líbí v Táboře a líbí se mi sloužit u 42. mechanizovaného praporu jako u bojové jednotky. Jelikož armáda je kolektivní práce, od malička jsem sportoval, hrával jsem fotbal, chtěl jsem nějaký kolektivní sport, kolektivní práci, kde je nějaké fyzické, jakoby fyzická zátěž, kde bude parta mladých chlapů. A to byla jedna z hlavních jakoby věcí, proč mě armáda lákala. Člověk musí být rozhodně týmový hráč, je to kolektivní práce, musíme mít všichni jeden na druhého na sebe spolehnutí. A rozhodně nám pomáhá jakoby humor. Když jsou nějaké obtížné situace, plácnu, že zima, jsme nevyspalí, černý humor pomáhá vždycky. Jsme docela dobře sehraní, věříme si navzájem. A s klukama se třeba sejdeme i někde na pivo. Jako fakt není tady problém. Kolektiv je tady nejlepší, co jsem jakoby potkal i z civilu. A jakoby s klukama si věřím. Jo, ta soudržnost tady je, že? Protože přece jenom spolu trávíme hrozně moc času, hlavně na těch cvičeních, kde jste s těma lidma. 14 dní zavření někde v lese, ve stanu. Takže potom si myslím, že se to projeví i na tom kamarádství, přátelství a tak. V novodobé historii byl prapor mnohokrát nasazen v mezinárodních zahraničních operacích od Balkánu přes Irák, Afghánistán a Afriku. Na jednu stranu samozřejmě velice těžíme ze zkušeností z nasazení v zahraničních operacích, ale na druhou stranu to nese i své riziko a máme už i své padlé. Pro vojáky našeho praporu je velice důležité si tyhle ty události připomínat, ač pro ty, co je znali, tak jako vzpomínku na ty padlé, a pro ty, co je neznali, tak aby si připomněli smysl svojí práce. Čtyřicátý druhý mechanizovaný prapor se vyznačuje vysokým stupněm pohotovosti, vysokou pohyblivostí a palebnou silou. Je schopen rychlých přesunů na různé vzdálenosti, částečnou schopností přepravy vzduchem a možností plnění zvláštních úkolů. Jednotlivé součásti praporu jsou začleněny do 3 základních celků. Do bojové části bojové podpory a části logistické a zdravotnické podpory.